and promises, how to be brave. Starec, já vás vítám tady na tom kanále a vítám vás u svého prvního videa, který natáčím kde jinde, než na jednom z nejhezčích míst v Karlovarském kraji, a to je jezero Medard. Rozhodl jsem se, že první video natočím tady odsud, protože si myslím, že tohle místo je skvělé na odpočinek, ale jen tak na procházku a hlavně ty západy slunce. Budu určitě rád, když mi dáte vědět, co se vám tady na tom kanále líbí, co se vám nelíbí, jestli ty videa jsou v dobré kvalitě, co by se mohlo zlepšit ve zvuku a ve všem možném. Takže říkám, tohle je prvotní, učím se teďka s tou kamerkou, tak doufám, že z první dovolené to bude lepší. Tak, tady na tom kanále bych rád pro vás tvořil videa z dovolení, kam se teďka podívám. Tvořil videa s tipama různýma, takže doufám, že se vám to tady bude líbit a myslím si, že kde jinde začít, než tady na Medardu, kde ty zážitky se tvoří sami. Hlavně je super, že je to tady v Karlovarském kraji, to znamená, je to kousek od Sokolova a to prostředí tady je prostě nádherný. Navíc jsem si pořídil novou kamerku, která vidíte, že doufám, i slyšíte, že dobře vysílá a doufám, že bude dobře trackovat, dobře natáčet, dobře bude slyšet zvuk tady pomocí mikrofonu a doufám, že to bude všechno tak, jak má být. Jinak nějaké zajímavosti o Medardu nebo nějaké faktické informace, tak jezero se nachází na severozápad od Sokolova, kousek zde je tady Svatava, Habartov a další vesničky. Vzniklo jako projekt rekultivace a revitalizace. Dříve se tady těžilo uhlí na bývalých povrchových lomech Medard a Libík. A ty se postupně spojily v jeden a my, když tady teďka dojdeme k posezení nakonec tohohle mola, tak uvidíte, že je to opravdu obrovské moře. Těžba tady skončila v březnu roku 2000 a jezero bylo napouštěno od roku 2008. Jezero se napouštělo 8 let, to znamená, že v roce 2016 byla dosažena ta výška, která tady měla být. A k roku 2020 se jedná o největší umělé vytvořené jezero v České republice. Rozloha tohoto jezera je 493 hektarů, na délku má 4 km a na šířku 1,5 km. Maximální hloubka jezera je 50 metrů. Od roku 2010 tak přešel tento projekt do fáze napouštění z řeky Ohře. Napouštěcí objekt byl vybudován poblíž obce Citice a v nejužším místě mezi Ohří a budoucím jezerem. Jsou tam momentálně takzvané antonínské mosty. Samotné napouštění započalo 4. června 2010. Bohužel různé komplikace ten průběh trošku zpozdily.
Mělo být dosaženo tedy hladiny někdy v roce 2012 a 2013, ale vzhledem ke zpoždění tomu bylo dosaženo až o pár let později. Kolem jezera se nachází i docela rozsáhlá síť cyklostezky, která vede okolo celého jezera a doporučuji určitě si celé jezero objet. Během různých studií bylo zvažováno i několik možností pro využití nejrůznějších sportovních a rekreačních aktivit, jako je například bruslení na kolečkových bruslích, fotbalové hřiště, golfové hřiště, nějaký hotelový komplex, základna sportovního jachtingu, jezdecká základna, různé kempingy a tak dále. V roce 2018 ke 100. výročí založení Československa zde byla vybudována alej se 100 stromy, které zasadilo 100 rodin. Mimo jiné zde zasadil i svůj dub Marek Eben. A whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. She hums a tune I've never heard in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist and dreams she'll never keep. No a to pro dnešní první video bude asi vše. Já se pokusím z toho něco sestříhat. Doufám, že to vyjde. No a v sobotu odlítám na Madeiru, takže se vidíme na Madeiře.